Dobrý den, tak já vás všechny zdravím a vítám vás u druhého dílu našeho literárního okénka. Minule jsme se bavili o takzvaném period drama, tedy dobovém dramatu. Dneska sáhneme do žánrových vod poněkud odlišnějších, a to k thrilleru. Thriller jako takový je samozřejmě mezi čtenáři velice oblíbený, protože napětí a strach, speciálně pokud je můžeme zakoušet z pohodlí vlastního domova s hrnkem čaje v ruce, tak to je samozřejmě něco, co je mezi čtenáři velmi oblíbené. Jako žánr je ovšem thriller velmi široký pojem, proto abychom to dnes trochu zúžili, tak se budeme bavit o vybraných dílech amerického thrilleru. Přestože tedy jeden z autorů, na něž dnes přijde řeč, je sice britského původu, nicméně jeho román se odehrává ve Spojených státech a je velmi americký, takže toto zařazení snese. A další z autorů je naopak Američan, ale jeho román je zase zařazením spíše britský, nebo velice britský. Přesto si myslím, že toto zastřešení můžeme dnes použít. První z autorů, o nichž budeme dnes mluvit, je tedy britský autor, severoirský autor Adrian McKinty. A budeme si povídat o jeho nejnovějším románu, který vyšel v roce 2019, tedy v anglickém jazyce Řetěz, The Chain v originálu. Pro české čtenáře bude dostupný 31.8.2020, kdy vyjde v českém překladu, což je poměrně v zápětí, za měsíc a kousek. Než se začneme bavit o knize samotné, tak bych ráda možná podotkla, že Adrian McKinty je autorem skutečně plodným. On předtím, než tedy vydal tento bestseller, který skutečně zčeřil vody toho žánru thrilleru a stal se mezinárodně úspěšným románem, tak Adrian McKinty už do té doby napsal zhruba 12 románů, nepříliš tedy známých možná. Tento rozhodně Řetěz je první, který si získal tu mezinárodní pozornost. Nicméně z knih, které byly doceňované například kritiky, literárními kritiky, byla jeho série o severoirském policistovi Seanu Duffym, tedy román zasazený do 80. let minulého století, do severního Irska. Nicméně mezi čtenáři si zase takovou popularitu nezískal. A dokonce McKinty během své kariéry dospěl do bodu zhruba kolem roku 2017, kdy si myslel, že s psaním přestane na dobro. On se dostal do velmi těžké finanční a životní situace, dokonce byl i s rodinou vypovězen vlastně z jejich domu a v tu chvíli vlastně stál na ulici, kdy se ho vlastně děti ptali, co s nimi teď bude. A on řekl, že tu bezmoc, kterou v tu chvíli cítil, nakonec využil právě při psaní téhle knihy, jak si za chvíli řekneme. Takhle jsem mu pomohl jeho kolega, taktéž autor thrilleru, který jak si ho doporučil svému nakladateli nebo svému agentovi, a tento člověk, který McKinty mu nabídl, že mu zaplatí dopředu asi 10 000 dolarů, aby byl schopen tedy se postavit na nohy a nějak existovat a zároveň napsat tuto svoji knížku. Nakonec se to ukázalo jako dobrá investice, protože například práva na britské vydání byla prodána skutečně za šesticifernou částku a ta knížka vydělává i nadále, protože je překládána do dalších a dalších jazyků. Dokonce studio Paramount Pictures koupilo tedy práva na filmování té knížky, takže i na to, i filmového zpracování se dočkáme. A teď, abychom si řekli přímo ke knize, odehrává se tedy ve státě Massachusetts a jde zkrátka a dobře o to, že matce, hlavní hrdince, tedy zazvoní jednoho dne telefon, mobilní telefon, a cizí osoba, cizinec jí oznámí, že unesl její dceru. A pokud tedy hlavní hrdinka neunese další dítě a nevyžádá se výkupné, nikoli tedy pro tu osobu, která unesla její dceru, ale pro organizaci známou jako Řetěz, tak její dcera zemře, její dcera tedy bude zabita. Nikdo vlastně úplně netuší, kdy celý tady tady ta celá organizace, nebo co to vůbec je, tenhle Řetěz, který tedy lidi nutí do únosů cizích dětí a potom placení výkupného. Nikdo neví, kdy to vlastně začalo, zjevně to sahá daleko, daleko do minulosti. Nicméně tato organizace je velmi soběstačná a má spoustu pojistek proti tomu, aby lidé tedy se obraceli na policii a ti, kteří to udělají, nebo kteří případně nesplní tedy ty podmínky, které jim Řetěz zadal, tak jsou jednoduše řečeno odpraveni, zavražděni.
A řetěz pokračuje dál, tedy i přes jejich mrtvoly. Jedna z prvních věcí, na které si čtenář na knize všimne, je, že skutečně jsme vrženi přímo do děje a ta kniha se od té chvíle nezastaví. Takže spád má skutečně obrovský a myslím, že to je čtení na 1 až 2 dny, maximálně 3, tedy v mojí zkušenosti, protože nemůžete přestat číst. A to je skutečně jedna z těch jako silných stránek tohoto příběhu. Hned v počátku se také narazíme na několik zmínek vlastně z reálného světa, jak to říct, nebo jsou tam narážky na skutečné případy únosů, které známe. Jedním z nich je například případ Nataši Kampušové z Rakouska, který asi bude čtenářům známý. Pak je tam další reference na takzvané Cleveland kidnappings, neboli clevelandské únosy, což je tedy případ poměrně nedávný, protože ten zločinec, který držel tedy 3 dívky vlastně u sebe doma, byl dopaden teprve v roce 2013 nebo 2014. Všechny ty dívky tedy byly zachráněny, ale uneseny byly mezi lety 2002 až 2004, což znamená, že skutečně ten člověk je tam držel nějakých 10 let. Autor se inspiroval jaksi venku, jak můžeme vidět, což myslím, že právě u autorů thrillerů je poměrně typické, že hledají tu inspiraci venku, aby ty příběhy byly autentické. Sam McKinty potom říká, že další inspirací mu byly takzvané ty řetězové dopisy, které si psali jako děti, ale potom tedy udělal i krapet toho dospělaštějšího výzkumu a například zkoumal to, jak policie postupuje, když jedná o propuštění rukojmích a tak dále. Ale jak vidíme, tak se nechal inspirovat i skutečnými případy únosu. Jak už jsem říkala, jedna z těch silných stránek knihy je ten spád. Je to i díky tomu, že spousta těch dialogů, které tam probíhají, jsou telefonické hovory, kdy vlastně ta matka tady hovoří s těmi únosci, případně s těmi zástupci tady té šílené organizace s názvem Řetěz. Dost často jsou tam textové zprávy a tak dále, takže i ten jazyk samotný je takový jako velmi, nejsou tam žádné jako popisné metaforické obraty, o to v tom příběhu samozřejmě ani nejde. Zároveň se to dá považovat za určitou kritiku sociálních médií, protože v okamžiku, kdy ta hlavní hrdinka tady začne seriózně přemýšlet o tom, že tyhle ty věci, které se po ní chtějí, tedy únos nějakého cizího dítěte, tak se začne pohlížet po vhodné oběti. A tu samozřejmě najde kde jinde než na sociálních médiích, protože ta rodina, jejichž dítě tedy je potřeba unést, musí splňovat nějaké charakteristiky. Například ta rodina musí o to dítě dbát, musí na tom dítěti záležet dostatečně na to, aby byla ochotná tedy se pustit do tady té šílené akce a případně i zaplatit výkupné. Zároveň to dítě samotné tady nesmí například trpět žádnými zdravotními problémy, protože pokud by ho bylo nutno držet nějakou delší dobu na nějakém jako odlehlém místě nebo kde si ve sklepě, tak například to dítě nemůže být diabetik nebo mít nějaké zdravotní problémy a tak dále. A nakonec ona skutečně najde vhodnou rodinu na Facebooku a na Instagramu, protože ta matka z této rodiny, teda ona skutečně podává, jak si ona každou hodinu vyvěšuje fotky a statusy na Instagram, kde vlastně tedy rozvrh té rodiny je naprosto veřejně známý a právě i s pomocí tohoto tedy té hlavní hrdince se podaří to dítě nakonec unést. Jak asi bude čtenářům známo, tak v těch jako moderních detektivkách a thrillerech je velice typické, že ta hlavní postava, tedy dost často to bývá detektiv, kromě toho, že řeší nějaký případ, tak tam řeší i svoje osobní problémy a právě proto má k tomu čtenáři nějakým způsobem blíž. Tady ta hlavní hrdinka má k čtenáři ještě blíž, protože ona ani nemá tu nadstavu, ona nemá ani tu nadstavbu toho, že by byla policejní důstojník nebo detektiv. Ona je skutečně obyčejný člověk, naprosto obyčejný člověk, který se ocitl v téhle té šílené situaci, kterou musí nějakým způsobem řešit. A k tomu řeší i vlastně svoje vlastní poměrně těžké rodinné a životní a zdravotní problémy. Ona tedy onemocněla rakovinou, z které se nějakým způsobem zpamatovala, ale zdá se, že ta nemoc recividuje, že se vrátila a do toho tedy zjistí tuhle tu hrůznou zprávu, že její dcera byla unesená. Musí se k tomu nějak postavit. Její manžel zraněná je rozvedená, takže vlastně matka není samoživitelka, ale stará se sama, tedy pečuje o svoji dceru. Její manžel je sice člověk poměrně jako dobrý a
hodný, řekněme, nicméně je dost nezodpovědný a jaksi neschopný, takže ten, kdo hlavní hrdince pomáhá, je nakonec tedy její švagr. A ten je zase válečným veteránem, který je závislý na heroinu, takže v okamžiku, kdy tedy obě tyto postavy jsou vrženy do toho šíleného víru událostí, tak tyhle ty problémy jsou jenom jakoby exponovány ještě. Co dále bychom k tomu ještě mohli říct? Snad jen to, že knížka je skutečně v tom posledním roce, asi kdybychom měli mluvit o tom, co se odehrálo teda na poli žánru, tak je skutečně výjimečná i v tom, co se jí podařilo, jakou pozornost si získala. A můžu říct sama za sebe, že je čtenářským zážitkem a pro fanoušky, nejen pro fanoušky žánru, ale myslím si, že speciálně pro fanoušky žánru, kteří sledují, co se v žánru děje, tak je tohle naprostou nutností a můžu jí doporučit. Tak nyní se přesuneme k autorovi číslo 2, což je poměrně zajímavé, protože já, když jsem se připravovala na tento druhé nahrávání tedy, a rozhodovala jsem se o tom, o jakých knihách budu dnes mluvit, tak jsem zároveň shledla několik interview s Adrianem McKintym, tedy autorem Řetězu, o kterém jsme se před chvílí bavili. A on tam zmiňoval, v jednom z těch interview zmínil své oblíbené autory. A jeden z těch autorů je zároveň autorem, o kterém budeme dnes mluvit. Jméno toho autora je Peter Swanson. Peter Swanson je poměrně zavedeným autorem psychologických thrillerů. On je vlastně dokonce snad i stejný ročník jako Adrian McKinty. Oba se narodili v roce 1968. A zajímavé je i to, že Peter Swanson také, než vlastně si získal nějaké mezinárodní uznání nebo širší uznání, nebo se stal známým, tak psal snad 10 let. Takže vidím, že skutečně ta spisovatelská práce někdy může být velká dřina. Kniha, o které se budeme bavit dnes, je román s názvem The Kind Worth Killing, v českém překladu na zabití. Je to druhý román Petera Swansona, nicméně první z těch, které si získaly nějaké širší uznání nebo pozornost. Ta kniha je zajímavá i z toho důvodu, že byla napsána jako podsta románu Cizinci ve vlaku, což je román z roku 1950, napsala ho americká autorka Patricia Highsmith, ale čtenářům možná tento příběh bude známý díky tomu, že román jen o rok později, tedy v roce 1951, sfilmoval Alfred Hitchcock. A jde aspoň podle mého názoru skutečně o jeden z jeho nejlepších filmů. Ta filmová zápletka, nebo ta zápletka toho příběhu je poměrně jednoduchá. Jde o to, že dva tedy naprostí cizinci se jednoho dne sejdou ve vlaku, oni si zcela náhodně se usadí vedle sebe, dají se do řeči, zcela nezávazně. A v tom rozhovoru vyjde najevo, že první tedy z těch protagonistů má nějaké problémy s manželkou, on by se s ní rád tedy rozvedl, nebo by se jí rád zbavil, aby mohl být s milenkou. A druhý z těch mužů zase má problémy s vlastním otcem. A tak nějak jako nejdřív v žertu v tom hovoru vyplyne nápad, že by tedy mohli vlastně si vyměnit ty vraždy, že každý zabije toho druhého pro toho druhého, což by vlastně mohl být ideální zločin, protože policie, vzhledem k tomu, že oni se nijak neznají, nic je nepojí, jenom to, že spolu tedy cestovali ve stejném vlaku, tak policie by ani jedno z nich nijak nepodezřívala. První z těch protagonistů je architekt, takže vlastně poměrně takový jako spořádaný občan, ale druhý z nich, což samozřejmě ten první netuší, je skutečně jako psychopatická postava, takže celý ten nápad, který nakonec tedy je uveden nějakým způsobem v praxi, tak se zvrtne. A velmi jako podobnou zápletku právě najdeme v románu Petra Swansona. Ten román se odehrává na letišti, kde tedy hlavní protagonista, alespoň na začátku si myslíme, že on bude hlavní protagonistou, pak věci jsou trošičku jinak, tady potká jakousi éterickou krásnou femme fatale na letištním baru, později spolu dokonce sedí vlastně i v letadle. A ten hovor se odehrává ve velmi podobném stylu, jako ten, který tedy známe z Cizinců ve vlaku. A to, že oni začnou si nezávazně povídat, on se jí svěří, tedy té ženě, že má problémy s manželkou, že si myslí, že dokonce manželka ho podvádí, že by se s ní rád rozvedl, ale on je tedy velmi jako zámožný, je to milionář až miliardář dokonce, takže ví, že ten rozvod by se samozřejmě neobešel bez nějakého jako finančního vyrovnávání a dalších věcí.
No a úplně vlastně stejným způsobem v tom rozhovoru nejprve jako žertem, co kdyby teda tu jeho manželku někdo odpravil, když stejně ona je takhle bezcharakterní jaksi osoba, tak svět by rozhodně po ní nezaplakal. Ale bohužel z této jako myšlenky nebo nějakého nápadu se nakonec stane tedy realita v tom slova smyslu, že tato dvojice skutečně začne tu vraždu plánovat. Ta knížka se odehrává v několika časových rovinách, například jak brzy tedy vyjde najevo, tady ta záhadná femme fatale Lily Kintnerová se jmenuje, ona je jako skutečně psychopatka, takže postupujeme ve stejném duchu jako v tom románu Patricii Highsmithové. Ona tedy od dětství jaksi, ona je skutečně monstrum, velice schopná fungovat normální společnosti, na první pohled to není poznat, ale ona naprosto jako systematicky likviduje už vlastně od raného dětství lidi, který nějakým způsobem jejich se cítí ohrožená, nebo kteří se nějakým způsobem postaví do cesty. Možná v úplném tom prvopočátku to jakoby mělo nějaký důvod, ale s postupem času to vlastně jakoby žádný objektivně uznatelný důvod nemá, ale ta Lily je skutečně jako tak mentálně pošramocená, že ona to není schopná vidět. A je to skutečně tedy jako monstrózní postava. Kniha je vyprávěna z pohledu několika tedy protagonistů, ať už toho manžela, nebo právě té Lily, případně potom manželky toho hrdiny, policejního detektiva také. A já, když jsem tu knížku začala číst, tak jsem jako souhlasila s tím, že to je velmi jako solidně napsaný thriller, napětí v něm zcela určitě bylo, byla tam zajímavá postava právě tady té Lily Kintnerové, ale vlastně od začátku jsem si myslela, že vím, kam se ten příběh bude odehrávat a že mě nemá autor čím překvapit a byla jsem vlastně z toho tak trochu rozmrzela. Ale musím říct, že jsem se tady šeredně spletla, protože v knize dojde k několika dějovým zvratům a to takovým, že bych se je nikdy nedokázala představit. Už jenom to, že ten původně hlavní protagonista, což je ten manžel, nakonec vůbec hlavním protagonistou není. On není ve středu toho románu, jak by se nejdříve mohlo zdát. A skutečně ty zvraty, ke kterým tam dochází, jsou velice originální a konec toho románu je šokující. Je to jeden z těch konců, které byste nečekali, dost často se u nich stane, že přestože jsou výborné, tak ten konec tak nějak jako vyčpí na prázdno, ale v tom případě se to nestane, a naopak ten konec je skutečně něčím, co čtenáře zasáhne. A navíc, jak víme, jeden jako jiný talentovaný, velice talentovaný autor thrilleru tu knihu považuje skutečně za jednu z nejlepších knih v jeho osobním tedy žebříčku, takže rozhodně se vyplatí věnovat pozornost. Teď se přesuneme ke knížce číslo 3, což je titul, který vás možná překvapí, mě překvapil rozhodně, protože já jsem věděla o filmovém zpracování, které je tady skutečně mega slavné, ale neměla jsem tušení, že to tady původně byla kniha, což jsem možná měla, možná ne, ale tak to je. Jedná se o titul Mlčení jehňátek. Mlčení jehňátek z pera tedy autora Thomase Harrise. Ta kniha byla napsána v roce 1988, vlastně poměrně v zápětí došlo na filmové zpracování, v roce 1991 už se objevil tento film. Thomas Harris, on je tedy proslul právě tu svoji sérii o doktoru Hannibalu Lecterovi, Mlčení hňátek, to asi většina čtenářů bude vědět, že tedy je jednou z hlavních postav, nebo centrálních postav té knihy, je tedy sériový vrah, zároveň psychiatr Hannibal Lecter. Mlčení hňátek předcházela kniha Červený drak, následně tedy přišlo druhým dílem, byl Mlčení hňátek a poté byly napsány ještě dvě další knihy v té samé sérii. Autor Thomas Harris není v roce 2019, on vydal další román, vlastně to první román, který nespadá už do této série o Hannibalu Lecterovi. A je u něj zajímavé, on jako autor je skutečně jako na absolutním vrcholu tady těch autorů thrillerů, ale není toho o něm moc známo, on nedává interviews, teďka vlastně v roce 2019 o příležitosti vydání své nové knížky dal si po 43 letech, jako se uvolil tady k tomu mluvit vůbec s novináři. A je zajímavé, že i on znovu v tom rozhovoru jaksi popsal to, že pro něj to psaní je jako skutečně dřina, že to je tvrdá práce, úplně stejně jako jsme viděli, že McKinty a Swanson museli teda tu svoji slávu vydobít, tak i Thomas Harry souhlasí s tím, že skutečně to je, jako je řemeslná, že to je lopota, že jako je třeba si sednout a tu knihu napsat, není tam žádná poetika, což možná takové to jako poetické vytržení, které by autor zažíval, což možná u thrillerů není zase tak překvapivé.
Nicméně, abychom se vrátili tedy ke knize Mlčení jehňátek, tak ústřední postavu, tedy kromě doktora Hannibala Lectera, jenže sérovým vrahem, tak tou ústřední protagonistkou je tedy speciální agentka FBI, Clarice Sterlingová, kterou její nadřízený pošle tedy do věznice se zvýšenou ostrahou, kde jsou drženi teda mentálně narušení sérový vrazy právě, aby vyspovídala tady doktora Lectera. Později teda se ukáže, že policie nebo FBI doufá v Lectrovu pomoc, tedy v jiném případu jiného sériového vraha, který v současné době tedy řádí v Americe, a jenž byl tedy médií a policií je přezdíván Buffalo Bill. Mezi Clarice a doktorem Lectrem tedy se vyvine takový jako podivný vztah. Ona za ním během toho vyšetřování periodicky tedy opakovaně za ním chodí a on jí dává různá taková kryptická vodítka ohledně toho, kdo by ten Buffalo Bill tedy mohl být, ale výměnou za to tedy Clarice mu musí vyprávět o svém dětství, které bylo velmi jako traumatizující. Ona byla sirotkem a má spoustu traumatických zážitků z toho dětství. Ona vyrůstala na farmě, odtud tedy taky ten název té knihy Mlčení jehňátek. Opět vidíme, že hrdinka v souladu s tou tradicí tady těch thrillerů je tedy, jak se dozvídáme, že ona má nějaké problémy v tom svém osobním životě. Není to tedy jen taková ta klasická, ten klasický detektiv, který by jenom vyšetřoval, ale skutečně se jako dozvídáme, ponoříme se i do hlubin její postavy. Jinak ten Buffalo Bill, jeho modus operandi je takový, že on tedy unáší ženy s nadváhou, posléze je nechá zhruba 2 týdny hladovět a poté je stáhne z kůže a on se potom šije si z jejich kůží oblek. Autor Thomas Harris při psaní tady té postavy, nebo při tom, když přemýšlel o tom, jaký by mohl být ten modus operandi toho Buffalo Billa, tak on se inspiroval opět, jak jsme viděli jinde, tak se inspiroval skutečnými sériovými vrahy. Říká se, že Buffalo Billa vlastně sestavil asi z šesti skutečných sériových vrahů, kteří tady existovali, někteří z nich jsou dosud naživu dokonce. Například jeden z nich škrtil své oběti a potom se odíval do jejich šatů, stejně jako Buffalo Bill. Jiný si nechával nějaké jako trofeje z jejich těla, že už to byly kousky kostí, nebo právě kůže. Další potom přestíral, že je zraněný nebo potřebuje pomoc, a tak ty oběti nalákal vlastně ať už do auta nebo někam, kde tady byl schopen je nějakým způsobem zneškodnit a odvést sebou. A jeden další, jehož jméno možná stojí za to zmínit, Edmund Kemper, a to díky tomu, že nyní velice populární televizní seriál Mindhunter, v něm tady ten sériový vrah se vlastně objevuje, tady ten Edmund Kemper mimo jiné zavraždil jako teenager své prarodiče, a to jen kvůli tomu, že chtěl vědět, jaké to bude, což je něco, co ten Buffalo Bill v knize právě taky zmiňuje, je důvod toho, nebo jeden z těch důvodů, proč vraždí. Takže taková věc je, že v ústech oběti policie jakoby s železnou pravidelností nachází kuklu smrti hlava. Někteří ty sérioví vrahové skutečně na těch obětech nechávali nějaké takovéhle jako předměty, jako vodítko vlastně, aby se je označkovali, jako že to je tedy jejich práce. Když Mlčení jehňátek vyšlo toho roku 1988, tak to skutečně byla obrovská, jako byl to fenomén, doslova senzace. Spoustu učitelů nebo lidí, kteří učili kreativní psaní nebo literaturu nebo spoustu právě spisovatelů, tu knihu okamžitě zařadila do svého kurikula. Nicméně objevili se i kritici, nebo ta kniha teda byla vynášena, jakože to je skutečně takový jako klenot toho žánru, ale objevili se i kritici, například z řad transgender, tedy aktivistů, protože jim se nelíbilo, že ten Buffalo Bill, on v té knize o sobě smýšlí jako o transexuálovi, a to tedy se nelíbilo jakoby této části obyvatelstva, tu knihu, nebo tu aspoň minimálně tu postavu tedy označili za homofobní a transgenderfobní a tak dále, což ovšem nic nemění na tom, že v rámci žánru je tohle absolutní špička, a kdokoliv tedy knihu nečetl, přestože by možná byl už seznámen s filmem, tak za sebe můžu říct, že já jsem tady se s ní seznámila formou audioknihy, a je to velký čtenářský zážitek od skutečně zavedeného, erudovaného, úžasného autora, takže za sebe mohu jedině doporučit. A nyní se přesuneme k poslední knížce tohoto vydání literárního okénka. Ta kniha, jak už jsem na začátku avizovala,
který je od amerického autora, ale v zasazení je velmi britská a hlavně je naprosto odlišná jak časovým, tak jakýkoliv jiným zasazením od všech těchto ostatních knih. O nich jsme se bavili, nicméně myslím, že pod žánr tedy thrilleru zcela nepochybně spadá. Jméno té knížky je Terror od autora Dana Simmonse, o něm jsme už tady zmínili v předchozím tedy vydání literárního okénka. Ta kniha vyšla v roce 2017 a byla přeložena Pavlem Metkem, tedy překladatelem Harryho Pottera například. Ten překlad je skutečně úžasný. Pro mě osobně to byl jeden z největších překladatelských zážitků poslední doby, takže už jenom proto tu knihu mohu doporučit, ale zároveň je to skutečně geniální thriller, který si zaslouží pozornost. O co v knize jde? Je tedy inspirována, no ten příběh je inspirován zánikem polární výpravy, která tedy vyrazila roku 1846 do takzvané severozápadní cesty, kdy vlastně Britové se pokusili najít zkratku přes kanadskou Arktidu do Asie. Mysleli si, že možná by se dalo proplout vlastně tudy. Nicméně výprava skončila, byla to vlastně výprava, k níž došlo jako na vrcholu toho britského impéria, kdy Británie osobně skutečně smýšlela jako o někomu, kdo je neporazitelný a ty objevitelské snahy byly na vrcholu. Nicméně výprava skončila naprostou katastrofou, nikdo z výpravy se nevrátil, nevíme dodnes vlastně, co přesně se tam stalo, přestože v poslední době během posledních let, myslím, že kolem roku 2017, ty lodě se konečně vlastně podařilo objevit, tedy oni vypluli někde nebo se objevili v kanadské Arktidě a výzkum pokračuje, byli vlastně k ním sesláni potápěči a dokonce v tom místě potom se nalezly i nějaké hroby a se současnou meteorologií a jaksi vědeckým pokrokem byli věci schopni udělat jako vlasovou analýzu a další. Nicméně stále nevíme, co přesně se stalo. A Dan Simmons využil vlastně tady tu mezeru v těch historických záznamech k tomu, aby napsal úžasný historický román. Já už jsem, myslím, dříve zmínila v tom prvním vydání literárního okénka to, že jedna z jeho obrovských předností je jeho jako výzkum, který věnuje těm knihám. On píše hodně často o britské historii, přestože tady píše, je to fikce, co on píše, je to beletrie, tak přesto vlastně ten historický román, který on čtenáři dodává, je něco, jsou něm vlastně odborné detaily, které skutečně jsou ověřené a jsou jako bytelné. Ještě bych možná zmínila, že pokud by někoho zajímalo dozvědět se něco více o téhle tedy skutečně osudné polární výpravě, tak před několika lety vyšla i v českém překladu knížka Erebus, příběh ztracené lodi, která tedy o této, byla to kniha z pera Michaela Palina z Monty Pythonu a o tady té výpravě pojednává. Nicméně na rozdíl od této jaksi faktické knížky si Dan Simmons jakožto autor beletrie může dovolit jakousi autorskou licenci, takže on vlastně ve svém vyprávění, která je naprosto historicky ukotvená, jsou tam takže jakýkoliv jako historické pozadí, postavy těch kapitánů, tedy Johna Franklina, který byl vedoucím velitelem celé výpravy, a potom druhý kapitán Francis Crozier, to jsou skutečné historické postavy, veškeré detaily od toho, jak to na lodi chodilo, jaké vybavení ta loď měla, jaká hierarchie tam se tam vyskytovala, i vlastně všechno kolem zcela naprosto sedí, ale Dan Simmons tedy knize dopisuje závěr a můžeme říct, že tam jako přidává jakési hororové a až fantasy prvky zároveň. Jinak je možná zajímavé, že za hlavní postavu toho románu si nevybral Sira Johna Franklina, který teda byl tím oficiálním vůdcem historickým té výpravy, ale naopak toho druhého kapitána, zástupce, tedy kapitánu a zástupce Francisa Crozier. Francis Crozier byl tedy původem Ir a je to i historicky velice zajímavá postava. On se o něm říkal, že vždycky hraje vlastně druhé housle, že je to vždycky tedy muž, který nikdy nevelí, ale vždycky je ten druhý. Vždycky kapitánů zástupce nebo něco podobného. Ale možná právě proto byl zajímavější, mnohem zajímavější než ten John Franklin. Možná i tím, že měl mnohem blíž těm běžným námořníkům a byl takový jaksi zemitější typ, jak se ukazuje i tady v této knížce, kdy samozřejmě Dan Simmons mu přidal nějaké charakteristiky, ale on je skutečně takový tím jadrným irským námořníkem, který tedy pro nadávku nejde daleko, ale
nakonec se ukáže, že velitelem výpravy měl být spíše on než John Franklin, který s těmi polárními expedicemi jako takovými zase tolik zkušeností neměl. Jinak, co je na té knize úžasné, je samozřejmě to, že se ocitáme v uzavřeném prostředí té lodi. Ta loď navíc v té Arktidě uvízne v tom ledovém poli, takže tam jakési jako dvojité vězení, že ty námořníci jsou na tomhle velmi jako klaustrofobickém uzavřeném prostoru a ten prostor není možné se s ním nikam pohnout, protože ta loď zamrzla tady v tom mezi těmi kramy. A na druhou stranu, když tady dojde na nejhorší a námořníci jsou nuceni opustit tu loď, která už docházejí zásoby zkrátka a dobře. Jediná šance je tedy pokusit se vydat, vlastně najít pomoc někde venku. Tak tady ta klaustrofobní uzavřené prostředí lodi najednou vystřídá ta širá jako arktická pláň, kde zase není vůbec nic a je to vlastně stejné vězení jako předtím ta loď. A to je potom tedy pole pro to, aby tam začali jako vyvzlínávat na povrch všechny možné jako temná zákoutí lidské duše. A je to úžasným zasazením pro ten thriller. Tak, abych to nějak uzavřela pro dnešek, ještě možná bych zmínila, že i tedy Teror od Dana Simonce se dočkal filmového nebo minimálně v televizního zpracování. Je tu účastný seriál z roku 2018, který stejnojmenný, tedy jmenuje se Teror. Vyplatí se na něj podívat. Abych to ale dnes uzavřela, myslím si, že nehledě na to, zda se tedy ty příběhy, o nich jsme si dneska vyprávěli, odehrávají na palubě lodi, nebo na palubě letadla, nebo k těm dramatům dochází v současné Americe za jízdy autem nebo kdekoliv jinde. Myslím si, že to, co mají společné, je právě tady ta hluboká sonda do lidského psyché nebo do lidské duše v okamžiku, kdy se člověk ocitá pod extrémním tlakem, jakým způsobem reaguje a k čemu všemu ho ty okolnosti můžou dohnat. A to skutečně, toto téma je zpracováno tedy čtyřmi autory, jak jsme dnes viděli, kteří jsou mistry svého žánru, nějakým způsobem vynikají, mají co říct, mají svůj svébytný jazyk, svůj svébytný styl vyprávění a knihy od nich jsou a nejspíš vždycky budou čtenářským zážitkem, který rozhodně stojí za to. A to je ode mě pro dnešek všechno. Já vám přeju hezké odpoledne a zase někdy naschledanou.